Co? Sesedem tady, sesedem tady, sesedem na mě, na mě, na mě. Já bych se nechce zabít. Devky na ní. Pojďte do nich, pojďte do nich, pojďte do nich, pojďte do nich, pojďte do nich. Dejte sídlo, dejte si usí, dejte sídlo, dejte si usí. Scream engage na mě, 3, 2, 1, teď na mě, na mě, na mě. Pojďte tlačit, pojďte, pojďte tlačit, pojďte tlačit, pojďte tlačit, pojďte tlačit. Nějaká druhá grupa. Tlačíme, bacha, za chvíli budu mít engage, za chvíli budu mít engage, za chvíli budu mít engage v tom outpostu. Dávám tady judinu, dávám tady judinu, dávám tady judinu. Mají ready engage, mají ready engage. Dívaj se to, engageovat, engageovat, engage, dobrý, dobrý, dobrý. Čej jsem to, čej jsem to, čej jsem to. Oni už drahý, oni už drahý, oni už drahý. Zapte, co můžete, zapte, co můžete. Já to mám kolo, dám na pingu. Aby si ty musíš použít kudo, nebo nemůžeš jakoby se sednout do nich. Tam všichni grupa ruší. No, devky, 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 devky na ten front, devky na ten front, devky na ten front. Devky na vejku. A pojďte do nich, pojďte do nich, pojďte do nich. Potřebujeme tady, abyste došli sem, abyste došli sem, abyste došli sem. Budem engage na mě, já tady mám asi lidi, na mě tři, dva, jedna teď, na mě, na mě, na mě. Jenom tady, tady do těch lidí, tlačíme, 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 tlačíme. Tlačíme se s nima, tlačíme se s nima, tlačíme se s nima, tlačíme se s nima. Jsem se marknul Kohlera, pak budu mít ready engage, budu mít ready engage, dám tady Judinu. Dívá se na engage, engage, devky, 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 devky. Dobrý, dobrý, tlačíme se s nima, tlačíme se s nima. Půjde engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, na mě, na mě, všechno na mě, všechno na mě, všechno na mě, všechno na mě, je to huge, je to huge, ještě. Půjde tlačíme k tomu SEčku, finishujte ty low targety, tady ty rukavice finishujete. To vypadá, že raní. Jo, jo, jo. To, už to vypadá, že budou ranit. Kolardas. Jo, jo. Já to mám Dalma na piku, tam musíte namoutit. Kam ten Great Ham je super. Je tu Bope, aj. Děkuji. To být not. A dáme engage na toho tanka, 3, 2, 1, teď. Jenom na to tanka, nejdem skrz, nejdem skrz, oni půjdou na bridge, devky, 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 a teď se tlačíme skrz. Teď se tlačíme skrz, teď se tlačíme skrz, teď se tlačíme skrz, teď se tlačíme skrz. Třeba tam padne nighty, já mám engage za 9, já mám engage až za 9, já mám engage až za 9. To nějak staklej. Dobrý, dobrý, tlačte se, tlačte se, tlačte se. Já jsem hodně daleko, bacha, půjdu za chvíli další engage, půjdu za chvíli další engage, markujem Kohlera. Jdem engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, na mě, na mě. Na mě a tlačíme k tomu instu. Bacha, vidíme engage. Budu engageovat. Zapíte si, stahuje, dobrý, dobrý. Defrem to a tlačíme. Full pressure, dávám na YouTube předu, full pressure, full bleed pressure. Pořád jdeme s nima. Už jsou více méně broke, Já pojď na vest ještě. No, počkej, Kaťa, byť.